Ahoj všichni, dneska je 5. prosince, což znamená, že dneska přijdou čerti, ale v našem případě se ségrou, to znamená, že máme Vánoce, ano, předčasné Vánoce. Jedeme k naší babičce do Hrádku, budeme tam mít teda, jak jsem řekla, předčasné Vánoce z důvodu, že táta odjíždí, ukaž dárky? Takhle, jo. Z důvodu, že táta odjíždí totiž za pár týdnů, myslím si, že za 2 nebo za týden zpátky do Rakouska, takže aby jsme všichni byli spolu, tak máme proto teďkon ty Vánoce a budeme pokračovat dál. Takže my teďkon jedeme s Míšou do Globusu, protože jsme ostudy a zapomněli jsme babičce koupit dárek. Nezapomněli, nemohli jsme ho sehnat. Takže budeme doufat, že ho teďkon seženeme. Vyjíždíme z našeho krásného sídliště. Takže tak, můžeš si tomu něco říct? Ne. Nebojíš se mnou? Ne. Už je s tím dobře? Jo? Jak Fittipaldi a ty babičku. Já nemám moc tak ráda to natáčení, protože všichni na mě čumí, proč se natáčí. Jelikož jsme nestihli zabalit dárky, tak Míša vybírá, jaký bychom koupili. Nebo stihli, ale... Ježiš, jsem se nech na doma. Ten jim nedávaj. Tady? Tam je 10 metrů. No, takové mám. Ten se mi nelíbí moc. Jo. Toto jsme s Míšou zjistili, je naprostá nezbytnost do koupelny. Chtěli jsme babičce koupit k Vánocům držák na ty odličovací tamponky. Řeknu vám, že to nikde nemají. Nikde. Jsme tady v oddělení těch debilních koupelen. A prostě nic. Prostě nic. Jako, co asi říkají, že se to lidi zavěsejí na tamto, jako na ten provázek u těch tamponků. Ale když mi to nechcem, musím uznat, že Myška je docela vtipná, protože teď v autě bude balit ty dárečky. Sice jezdím jako Fittipaldi, takže jsem zvědavá, jak to nakonec dopadne, teda to balení. A dala bych 2 na 1 a nazdar. Chceš to nějak přidržet? Si to poloptej po autě na tu palubku. To budeš jako natáčet celou dobu jako kalendár. No, je natajc ten. Ne, už jedeme, ať už tam jsme, Věrčo. Tak jo, tak pa. Ahoj. Takže dárečky zabalený. No na to, že jsem je balila v autě, to je krása. Jsme u babičky a tam dál jsou dárky. No, tak, abyste to viděli. Takhle. Tak jsme tam dodali, už jsme našli ty svoje a jsme strašně zvědaví, co tam vůbec máme, jenomže Ježíši přišel dřív a vůbec neudělal zvonečkem. Což tady prosím muselo být přes noc. To je neskutečný. Máš také dobrý, že když se natáčíš, tak se také vidíš dole. No teď natáčíš ty a vidím se já. No teď jo, ne. Táta je totiž z roku 1900, takže on to prostě nemůže vidět. Z roku 1900. On je prostě starý. Země není pro starý, ty vole. A proto se na mě podívejte detailně. Ano, stále jako mladí. Při síle, v kondici. Já myslím, že mám lepší kondici než ty, Cerko. Ano, přiznej to. Tak teď tomu bych se nevyjadřovala. To držíš? Já vůbec jsem nic neměl v puse. To jsou moje zuby, jazyk tam mám, zuby, mantle, nějak vůbec nic. To je na záchod, baba. Za to nedostaneš nic.
vycházím. Faithful friends who are dear to us, gather near to us. Co jste dostala? To je jedna velká hlava, ale teďka tam jenom. Ty vole, tak to je, ty vole. Mám za Tak jsme rozbalili dárečky, víš, jak si ty bedáky. Přijela se tak rád, ty máš být můj parťák na videích. Tím jako na mě červený tváře z toho roláku. Co? Kdo? Já. Jaký rolák? Chudák, to je 30 stupňů a dá v šálu. Jaký dárky, já nic nedostala. To zase příští rok, no. Děkuji Ježišku. Tak máme po Vánocích, bylo to příjemné, dostali jsme hezký dary a teďko nejdeme s Míšou domů a doufám, že nás nevybourám. A Míša nám k tomu taky řekne svoje? Ne. Míša neřekne. Sice toho nebylo moc, ale snažila jsem se aspoň něco natočit. Tak ahoj!